Čau lidi, tak je to konečně tady. Je náš bike check. My jsme teda jako čekali, až to tady všechno roztaje, ale bohužel je březen a pořád je sníh, takže jsme to už museli prostě natočit. Tak snad se vám to bude líbit. Tak, jak jste si mohli všimnout, máme pořád tyto skvělé mikrofony a začneme asi nějakým výběrem kola. Jak vidíte, ještě tady žádné nestojí, takže vás trošku ještě budeme napínat, ale vy už jste to stejně asi viděli v názvu. Tak, střih. Určitě si pamatujete naše video, jak jsme se zamilovali do Santa Cruze, do Bronsna konkrétně na Malet, protože to je nejlepší samozřejmě. A tady, když tak to video se můžete podívat tady, to jsme testovali v Rokytnici a asi týden potom jsme objednali vlastně dva Bronsny, jeden Fesku, jeden Felku. To si některý z vás všimli, už jste to někdo i typoval, že to možná budou oni, což ještě uvidíme. Týden potom jsme to asi objednali. A čekali pořád. Asi rok a půl. Začal jsem prodit ty dodavatele, kde jsme to měli přes rok objednaný, jestli už náhodou to příští sezónu nedojde. A přišla mi zpráva 30.7.2022, že mají objednáno Bronsny, ale že potvrzená dodávka jsou, myslím, XL-ko tam bylo, ale na nějaký ten S-kit, takže úplně jiný, než my jsme chtěli, my jsme měli objednaný XT-čko. Takže to nám nakonec nevyšlo, no. Teďko na výběr, jak jsme se rozmýšleli, co pořídíme. Tak vlastně v úvahu přišel Trek, Cannondale, Commensal a Propane. My jsme vlastně chtěli koupit jenom rám, protože jsme hodně komponentů měli z těch starých kol. Takže nějaký vlastně požadavky na to bylo, že chceme jenom rám, že to chceme na pružině se Shimanem a aby to byl Malet. No a ještě jsme vlastně chtěli oba dva stejný kolo, aby jsme se nehádali, kdo má lepší, když to někomu nejde, tak aby se mohl vymlouvat na to, že to jeho kolo je horší. Z tohoto výběru nám teda nakonec byl Commensal a Propane. U Commensalu se nám vlastně líbila Meta SX, která byla v základu už v Maletu. Je tam český distributor, takže ty kola měly být líp dostupná. Ale byl ten problém, že ten Commensal, ta meta nebyla v S-ku, takže ten nám vypad taky. A konec se teda vyhrál Propane, který mě se teda osobně i jako líbil nejvíc, takže win-win. Předávám slovo Kubíkovi. Děkuji za slovo. Vyhrál teda Propane, německá značka. A tam jsme zase zvolili mezi Spindriftem a Tajíčkem. Mně se osobně líbil ten Spindrift víc, má to 180 zdvihy, Tajíčko to má 160 zdvihy. Oboje teda to je karbon, ale jak už jsme říkali, kvůli market, která je prostě prcek, tak jediná možnost byla S-ko. Spindrift ten se dělá jenom v M-ku, takže nám vlastně vypadl i ten Spindrift, ale my jsme chtěli hlavně endurko, na čem se dá jako víc šlapat, což ten Spindrift se 180 jako teoreticky taky, ale na to naše endurko by to bylo horší a nám prostě stačí ty 160, který jsme jezdili tuhle sezónu. Markéta jezdila vlastně 150, takže ta má lepší teď. No a jestli jste mě teď poslouchali správně, tak už víte, co jsme vybrali. Takže velké odhalení. Není to nějaký velký zase? Ne, já myslím, že to je parádní. Koukej, jak hezky došáhnu na zem. Ukaž mi to, já to zkusím. Tak moment. Je to nějaký malý, ne? Ne, akorát. No mně to přijde, že to je nějaký malý. To mě to tady přišlo jako velký teda. Já si myslím, že je to akorát. Bude hezky hravý to kolo, si myslím. No mě to asi nebude, hele. No tak máš smůlok asi. Nebudeš mít kolo, no. Ne, samozřejmě to byl vtip tady. Market má S-ko. Ale ta scénka je prostě luxusní, nám přišlo. A já mám tady svoje
Elko. Ano. Možná si říkáte, že v takovéto specifikaci tajíčko naseženete. Je to tak. Je to jeden z mála kusů, který jsou na světě. Nekupovali jsme celý kolo, protože je tam několik aspektů, který nám jako pro nás bylo výhodnější koupit pouze rám, což je doba dodání. Určitě každý, kdo sledujete Propane, tak víte, že to dodání tam je prostě příšerný, když si to kolo ještě objednáte třeba na Foxu. A dodává se to s tlumičema z roku 2022, což ta nová série 2023 je prostě lepší. Má tam daleko víc štelovátek, což jsme chtěli. Dále tajíčko se nedělá v základu v maletu, dělá se buď to 29 nebo 27,5. A prostě když objednáte jenom ten rám, tak jsme si byli skoro jistý, že nám to prostě aspoň do půl roku ty kola dorazí jenom rám. Hlavně u Propane tam jsou buď to Magura brzdy nebo SRAM brzdy, což my jsme nechtěli ani jedny. Chtěli jsme Shimana, máme s tím prostě zkušenosti, je to lehký na servisování, měli jsme spoustu komponent doma. Takže jsme chtěli Shimano, s čím vlastně taky v základu neseženete Propane. A SRAM jsme už prostě nechtěli z principu, jeli jsme na tom jednou na těch santách a to bylo prostě peklo. Takže jsme objednali. V tento moment nám nejspolehlivší kamera na světě GoPro uložila pouze asi třetinu záběru, takže od této chvíle nemáme na tenhle střih zvuk. Takže vás zdravím z našeho studia v obýváku a na místě jsem říkal, co si tak pamatuju, že jsme volili mezi 27,5 a 29 rámem. Na 29 to vlastně jezdí Remy, má to taky upravený na maleta. Ale ten sám vlastně říkal, že to vyhovuje jenom jemu, že to vůbec nedoporučuje takhle stavět, protože on má docela specifický styl jízdy. Má vepředu 180 vidlici, vlastně vzadu má 27,5 kolo, ale tím mu klesnul vlastně střed, proto tam má ten vyšší zdvih a nemá tam tu Origo 170. To se nám zdálo, jako nechtěli jsme to riskovat tady na tomhle setupu, tak jsme radši zvolili 27,5 rám. Který vlastně, na kterém jsme to stavili už loni a máme to odzkoušený, jak se ta geometrie změní a na to endurko to bude podle nás lepší. Volili jsme to vlastně podle Luke Meyer Smitha, což vlastně juniorský EVSkář, myslím, že to i vyhrál loni a ten to má vlastně postavený stejný. Máme předu 160 jako my a má to postavený na 27,5 rámu. Další docela zásadní věc, proč jsme volili 27,5 místo 29, bylo, že Propane na stránkách má vlastně porovnání veškeré geometrie, což my jsme si porovnávali versus ty naše staré kola, jak se nám to moc změní a vlastně tyhle ty nové rámy mají skoro plus minus 2 mm ten reach a všechno skoro stejný jako ty naše původní 27,5 kola, co jsme jezdili minulou sezónu. Takže z toho jsme usoudili, že se nám to změní plus minus o ty hodnoty, co se nám to změnilo teď a to bylo jako parádní. Tak, možná se ptáte nyní, jak dlouho trvalo dodání toho samotného rámu, což jsme naštěstí jako objednávali ten jenom rám, jak jsem říkal, aby to došlo včas. Ty santy nám potvrdili, že 30.7.2022, že to nepřijde a naše objednávka byla z 10.8., takže vidíte, moc dlouho jsme se nerozmýšleli, 10 dní nám vlastně zabralo jenom to rozhodnout se mezi Propanem a vlastně Komensálem. A 10.8. objednání a já jsem se tak seděl potom, jakoby říkáme, snad to dorazí do konce roku, aby jsme ty komponenty postupně tak dokoupili, měli to celý. No a za 14 dní zvonek doma, kurýr. Mám tady balík bez čísla, ještě že jste doma. A já mám díky. No a přišlo vlastně Market Esko. A 14 dní na to přišlo moje Elko. Takže vlastně to přišlo oboje do měsíce, tak jak jsme jako skoro očekávali, nebo tak jak jsme doufali, že to přijde, aby jsme to mohli začít stavět. Market kolo vlastně přišlo na konci srpna, moje v polovině září a
rozhodli jsme se, že necháme ležet v krabici, postavíme to až na sněží a jezdili jsme pořád na těch starých kolech. Takže jak jste viděli, ještě v půlce někde listopadu, nebo to jsme byli v tom Geisskopfu a nové rámy nám ležely doma. No. Tak teď už konkrétně k těm kolům. Jelikož ty kola jsou o videu skoro úplně stejný až na pár detailů, tak vám to nějak popíšeme random, prostě nějak to tam nastříháme společně, prostě to tam nějak jako bude. Začal bych brzdama. Brzdy jsme chtěli Shimana, protože s nima máme zkušenost. Nakonec jsme vybrali XTčka, přemýšleli jsme nad Saintama, XTčkama a XTRkama. Sainty, co jsme nějak tak jako zjistili, takže jsou hodně jakoby takový kousavý, že, tak to jsme úplně nechtěli. Chtěli jsme něco, co bude podobný těm SLXům, co jsme měli. Takže jsme pak přemýšleli nad těmi XTčkama a XTRkama a ty XTRka jsou závodní, jsou lehčí, ale jsou zase jako dražší, i když ten výkon bude asi hodně podobný jako ty XTčka. Takže jsme nakonec vybrali ty XTčka, jak páčky, tak vlastně i ty třmeny. Ty Shimana jsme vlastně vybrali i kvůli tomu, že máme doma dost náhradních dílů, jako jsou páčky, destičky, třmeny, tak proto jsme vlastně nechtěli jinou značku. Tak ještě k těm brzdám bych se zmínila o kotoučích. Kotouče máme z minulého kola, jsou to SLXový kotouče, kde vlastně já jsem zůstala u 203 vepředu a 180 vzadu a Kuba má na obou kolech 203. Tak uvidí, jak mu to bude svědčit. Tak možná jste si všimli, že stojím trošku jinak. Museli jsme to tady trošku poladit, protože nám tady projíždělo zrovna auto. Tak, takže takom bych se přesunula k řezení. Vybrali jsme XTčkový řezení, máme XTčkový páčky a XTčkovou hasku. Převodník a kazetu máme SLXO. Potom k tomu řezení ještě bych řekla, když to je u toho, že máme ty shut the fuck out, aby nám nebouchal řetěz o tu zadní spěru a nedělalo to hluk. A vepředu vlastně u převodníku máme od Sixpacku washguard a vodítko řetězu. Nyní se přesuneme ke tlumení. Jak jste si všimli, tak máme stejnou vidlici, co jsme měli minulý rok. Jsme s ní spokojení, přišlo nám zbytečný kupovat ty nové modely, co tam jsou. U Market jediný, co jsme vlastně u obou vidlic jsme dělali repas a plus u Market jsme dávali airshaft na 160, protože to je zdělat celou sezónu 150, takže jsme zvýšili zdvih. Jak si můžete všimnout, tak jsme sladili parádně nálepky vlastně s tím popiskem na rámu. S těma nálepkama to byla taky sranda, protože jsme objednávali asi od 5 různých jako dodavatelů, vždycky přišly úplně jiný rozměry nebo úplně jinak to tam bylo daný. Takže v těch nálepkách jsme asi tak třeba za trojku. A potom vlastně Market objevila stránku Polepto, kde si dáš rozměry a očividně tam už dělali někde ten originální lyrik a přišlo to přesně tak, jak jsme chtěli. Takže kdyby někdo scháněli to tohle. Jelikož to je 27,5 rám a vepředu máme tu 29, tak origo úhel hlavy tam je vlastně 64,5 stupně úhel té vidlice a když jsme tam dali to větší kolo, nižší zdvih, tak jsme se dostali na nějakých 63 stupňů, což teď jsme to měli asi dvakrát v terénu a zatím jako super. Tlumič, tady se přesouváme k tomu, proč jsme objednávali i ten rám. Máme tam 2023 nový Ultimate RockShox pružinový tlumič, který má jako hodně spoustu zajímavých tlačítek a koleček oproti. Já loni vlastně jezdil 22 ten tlumič a ten tam měl jenom odskok a low speeda. Tenhle tam má low speed kompresy, high speed kompresy, odskok a ještě hydraulický doraz, což je jako pecka si myslím. A uvidíme, jak to bude fungovat v terénu. No, nevíme, co od toho čekat, ale myslím si, že to bude dobrý. Pružinu jsme volili hlavně kvůli tomu, že ten rám, na rámu to prostě má sedět líp než vzduch a já jsem chtěl pružinu, protože jsem na ní zvyklý, je to pro mě lepší a Market jí chtěla zkusit, já jsem jí říkal, že to pro ní bude lepší, takže máme oba dva pružinu. Co mě překvapilo, tak já na Kelisu jsem měl o 100 liber vlastně méně, než mám tady na tom a přijde mi tohle, že je takový měkčí, líp čitelný, což mě překvapilo. A Market, ta má tady na tom vlastně nejslabší 350 pružinu, takže ta
bude vozit velký baťok za chvilku. 300 se tady na ten vlastně zdvih 55 mm nedělá, takže má smůlu, buď to tohle nebo vzduch. Vyzkoušeli jsme tohle, riskli jsme to a zatím na ty dvě jízdy dobrý, ale uvidíme za sucha. Co jsme museli vyřešit tady u těch tlumičů, tak je vlastně vložky tlumiče, což jste si mohli všimnout na různých forech, že ty RockShox tlumiče prostě praskají tady nahoře. Bylo to, co jsem tak se tak dočet, nebo jsem pátral, že to by bylo způsobený originálníma RockShox vložkama v horním uchycení. Takže my jsme to nevolili, tuhle cestu, nechtěli jsme, aby jsme si zlomili za chvilku tlumič. A koupili jsme vlastně Heber Bushings od pana Štefana Hebera z Německa. Bylo to docela peklo, protože vlastně komunikujete s Němcem anglicky o technických věcech, kterým jako skoro vy nerozumíte, protože vložky jsem jako řešil poprvé. Napsal nám nějaký, který typ by na to dal, vlastně pošlete mu potom rozměry různě těch tlumičů, uchycení, což on už tam má na to tájíčko jako daný, a auto. Panu Hebrovi můžete i zavolat, ale já jsem s ním komunikoval mailem, protože kdybych jsme jako mluvili, tak si myslím nevyřešíme nic. On asi za týden potom přišli ty vložky, jsou, máme ty třídílný, ty vlastně nejlepší, vešlo nás to asi 100 euro, vlastně sada na dvě kola. Skládá se to ze tří dílů, z čehož jeden se vlastně lisuje přímo do toho RockShox tlumiče a ten udává vlastně tu toleranci výrobní RockShox versus jak se to bude hejbat. Na začátku nám poslal dvě sady plus jednu sadu, která by měla mít větší toleranci, ale na obou dvou se ten tlumič prostě ani nehnul. On sám říkal, že jich to má víc, že ten RockShox prostě to má plus minus jako tu toleranci vyšší, takže to nemůže vždycky zaručit. Ale potom do týdne nám poslal ještě další vlastně dvě sady a jedna už funguje naprosto skvěle. Tam když to chytíte normálně na ten moment, tak ten tlumič se hejbe úplně, i kdyby do toho fouknul, tak se hejbe. Takže nemyslím si, že by tohle do budoucna měl být problém. Potom vlastně sedlovky. Sedlovku já mám původní z toho minulého kola. Je to KS, je to vlastně ta nejvyšší řada Lev SI, která vlastně jde i jakoby dofouknout. Mě vyhovovala předtím na tom, než jsem ji vyměnila, protože jsem chtěla jiný zdvih té sedlovky, tak jsem měla vlastně nějakou tu nižší řadu, myslím, to byla Integra. Ta mě fungovala, já jsem s ní problém neměla, ale Kuba s ní měl problém, takže ten vlastně si pak kupoval na to nový kolo teďkon OneUp sedlovku. Je to vlastně sedlovka, která má 180 mm zdvih, ale do téhle velikosti rámu se jen tak jako vejde, má jí Kuba vlastně i kousíček vysunutou, protože kdyby zasunul úplně, tak se mu tam prostě nevejde. Ta sedlovka jde vlastně i měnit její zdvih, že jde vlastně snížit, když byste to chtěli mít prostě jako menší, což je taky, si myslím, že dobrý. Jo, jde to vlastně vždycky po deseti, takže jde to 180, 170, 160 mm. Já mám 150 tu sedlovku, a já mám teda 159 cm a já tam tu sedlovku můžu zasunout úplně a vejde se mi to tam krásně a úplně mi to vyhovuje i k týmí vejce, že mi to fakt, že to nemusím nějak štrlat, že bych to třeba kousek zvedla, aby mi to sedělo na nohy, že fakt mám jako akorát tu dílku vůči tomu rámu k těm klikám. Tak Kuba má 180 cm a má to vlastně vysunutou tu sedlovku asi o nějaký 2 cm a je to akorát. Potom sedlo já mám zase z původního kola, mám Ergon sedlo, ale ještě uvidím, jestli ho nebudu měnit, protože mi trochu vadí, jak je široký, ale to zjistím, až budu teďkon chvíli jezdit, protože já teďkon vlastně na tom novém kole mám jinak ten postoj, mám to kolo, ten rám celý je níž, než jsem měla u toho starého kola, kde mi to sedlo jako vadilo. Teďkon uvidíme, jestli mi bude překážet nebo nebude překážet. Kuba má sedlo od Kelisu z Pear Light, má vlastně tu uší velikost, pak je tam ještě širší. To sedlo je teda jako hodně tvrdý na můj vkus, uvidíme, co na to řekne Kuba, až já tam pojede nějakou delší cestu. Uvidíme, třeba časem vám řekneme nějakou recenzi k tomu ještě.
Rávky vlastně Kuba má oba dva stejný, má DT Swissový ráfek 511, já to mám z původního kola zase ten přední ráfek, takže to mám VTBčkový ráfek 29 a vzadu mám taky DT Swiss 511 a náboje má Kuba oba dva DT Swissový 350 a já mám tenhle ten jenom vzadu a vepředu mám SLXový náboj. Se kterým jsem neměla někde problém nějak, takže jsem ho nechtěla zbytečně mě, když mi to vyhovuje. A výplet vlastně máme sapin dráty. D-line. Tak uvidíme, jestli budou dobrý. Tak, jak Rávky říkala už Marké, to jsou ty 511, což jsem chtěl ještě dodat, že by to mělo být jako jedno z těch lepších nebo nejlepších, co v tom hliníku je. Ty karbony jsme ještě pořizovat nechtěli, ale možná časem k tomu taky dojde. Ale ano, vidíte správně, v tenhle moment nám opět přestala nahrávat, nebo respektive neuložila většinu záznamů, nejskvělejší kamera na světě. Já už se nebudu ani vztekat, protože se mi to nechce pípat, ale jdeme na to. Tady jsem měl svůj proslov o pláštích, kde jsem vlastně říkal, že vzadu vozíme Maxxis DHR2. Je to 30-čková směs Maxtera a Double Down. Tenhle plášť jsme vlastně už vozili minulou sezónu, vyhovuje nám, když je sucho, celkem drží. Když je mokro, tak to je trošku divočina, ale nechcem tady vozit měkký směsi na úkor toho, že jsme potom chcípli na asfaltu. Jediný problém, který s tím máme, tak je, že ten plášť se tváří, že není sjetej, ale když hrábnete do těch krajních špuntů, tak jsou všechny nalámaný a už to prakticky nemůže držet. Jo. To je jediný. Předu, tam jsme vozili dlouhý léta, asi tak minulou sezonu, verdict od VTB. Ale pak jsme jednou zkusili Assegai a už jsme nechtěli nic jiného. Vozíme to vlastně Max Gripu, nejměkčí směs, 30čko a DH Casing. Co se týče vložek, tak loňskou sezonu já jsem vozil Pepiho nudle, ale jako neměl jsem žádný defekt, ale když jsem to třeba po měsíci měnil plášť, tak ta vložka byla úplně mrtvá. Byla prosekaná, chybělo tam mlíko, nevím, jestli ta vložka to dokáže vypít, tady ta, ale nebyl jsem s ní spokojený z tohohle důvodu. Proto letos jsme zkusili Tanus bezdušové vlastně vložky. Budu to jezdit já i Market, která to vlastně loni nejezdila. Žádnej defekt sice neměla na pouze bez vložek, ale chceme to zkusit z toho důvodu, že ten plášť má potom jiný projev, má jiný odskok, co se nám teda zdá, a hlavně se potom tolik nežvejká, drží lepší tvar na těch bočnicích. A Markéta bude moc hlavně jezdit tlaky třeba pod jeden bar, což si myslím, že bude dobrý. Co se týče ventilků, tak loni jsme vlastně vozili ty Origo, co byly od Pepiho nudlí. Měli jsme s tím velký problém z toho důvodu, že ty ventilky se brutálně zacpávaly. Měli jsme mlíko od VTB, který budeme vozit i letos. A vypadá to, že lepí celkem slušně, protože ty ventilky prostě zacpávaly furt, když jsme to chtěli dofouknout, tak byly zacpaný. Tak jsme teď pořídili rezervé ventilky Filmore, který by s tímhle neměl mít problém. Mají tam trošku jiný mechanismus a neměli by se vlastně zacpávat tím mlíkem. Jediný úskalí těchto ventilků, co jsme měli, tak bylo, že nám to nechtěl naměřit tlakáč, kolik tam mají tlak. Museli jsme ho trošku zkrátit těsnění, aby vlastně zmáčknul ten ventilek a tlak tam naskočil. A druhá věc je, že z druhé strany, jak je vložka, tak se fakt tímhle ventilkem musíte trefit do té mezery, které je na to vyhrazený v té vložce, protože jinak by to nešlo ufouknout. Z toho ventilku vlastně z druhé strany se vysouvá vlastně ta zátka, která tam drží vzduch, a kdyby tam byla špatně ta vložka, tak se to nevysune. Už nevím, co jsem říkal, takže jdeme dál, kde už máme zvuk. Tak přesuneme se teď ke klikám. Kliky máme, nebo aspoň já, teda mám z původního kola. Kuba má nový, protože ty původní musel nechat na tamtom kole. Takže máme oba dva SLXový kliky. Kuba má 175 mm a já mám 160 mm. Já jsem úplně původně na tamtom kole měla taky 175 ty kliky. Ale já jsem právě měla problém, že jak jsem malá, tak byly strašně dlouhý. A když jsem šla, pak jsem se u toho strašně jako kinklala, vypadalo to úplně strašně komicky a asi to nebylo úplně efektivní, to šlapání. Hlavně jsem se zasekávala různý kořeny, klacky a tak, co byly vlastně vedle, takže to mi úplně nevyhovovalo. Dále máme vlastně nášlapný, teď oba dva.
Uvidíme, jak to u mě bude fungovat. Jsou to malet od Crank Brothers. Kubovi loňskou sezonu vyhovovali, já jsem je teda jezdila taky, ale jezdila jsem je na gravelu, tam mi to taky nevadilo. Uvidíme teďka na tom endurku, asi někde hodně vyštípu, jestli pak půjdu zase na platformy zpátky. Potom vlastně, když jsme takhle u toho spodku, tak máme trošku jako úplně nevyhovuje vedení těch bovdenů, co tam propin má. Teda konkrétně tady u toho tajíčka, u Spindriftu, to má z nějakého důvodu prostě jinak, nevíme proč. Je tam vlastně to vedení dole pod tou stavbou, my jsme se nechali vytisknout 3D tiskárně takovou podložku, která vlastně roztahuje ty bovdeny a mělo by to fungovat líp, že se někde úplně nezasekneme. Oni vlastně k tomu kolu dávali taky nějakou takovou podložku, ale ta se nám úplně nelíbila a nepřišlo nám, že to bude úplně funkční, takže jsme se nechali vyrobit tuhle tu vlastní. U někoho jsme viděli, že to měl vedený různě okolo, jako ze zhora nějak okolo té stavby a to se nám úplně nelíbilo. Takže jsme to vyřešili takhle a uvidíme, jak to bude fungovat. No. Potom ke kokpitu zvolili jsme vlastně řídka OneUp. Kuba si je zkrátil na 780, já ji mám zase na 740, takhle jsem měla u tamtoho kola, protože si myslím, že mi to vyhovuje víc, když mám uší ramena, jsem celá menší, než abych měla 800 řídítka. To, když jsem zkoušela vlastně na té santě, tak jsem si připadla úplně strašně nad tím kolem divně, úplně nevyhovalo mi to. Takže jsou to karbonové řídítka. Potom představce, Kuba má z původního kola představec, já mám novej představec, Kuba má od Kelisu představec a já mám představec od Spenku. Jsou to vlastně oba dva úplně ty nejkratší představce, 35 představce to jsou. Hlavový složení je vlastně od Acrossu, bylo dodávaný přímo s tím rámem, což bylo super, protože jsme nemuseli řešit hlavový složení. To je fakt super, že tam má různé podložky a těsnění, takže tam se nějaká jako nečistota bude dostávat hodně, hodně špatně, takže to chválíme, to je super. Potom jenom budeme ještě řešit, nebo uvidíme, až budeme nějakou chvíli jezdit, tak nám bude vyhovovat vlastně úhel toho hlavového složení, vlastně jak to tam se pak bude různě jako naklápit a natáčet to kolo, takže to uvidíme časem, až s tím budeme chvilku jezdit, co to bude dělat. No ale zatím mi to nepřišlo nějak jako rozdíl nebo nějak špatný oproti tomu, co jsme jezdili loni. No. U té vidlice ještě u blatníků jsme si Market nechala ten originál RockShox blatník. Já jsem chtěl zkusit trošku na styl Remyho, takže jsem si koupil ten long, co má Remy. Mně se to líbí, Market to moc nekvituje teda, ale aspoň se rozeznají ty kola trochu. Gripy tady Marke ještě neřekla. Já jsem vozil ty pojizny od Kelisu. Vyhovuje mi to, nechal jsem je tam, bude zkoušet další sezónu. Ale neměl jsem potřebu je měnit. Market si pořídila nový Ergon, to jsou ty Eva. Hlavní výhoda těchto gripů je, že nemají ten čudlik konečný a jsou v jednom kusu. Jelikož Market tenhle čudlik, jako to bylo spotřební zboží, to se měnilo třeba 4x do měsíce, protože to vždycky servala o nějaký strom nebo to ztratila. Tak tohle to je veliká výhoda těch gripů. A Market sedí, jsou to ty uši, co se prodávají. A hlavně jako brutálně lepí, což mě jako úplně zas nevyhovuje. Ty pojizny jsou jako takový, taky dobrá ta guma, ale nelepí tolik. Láhev jsme nechali Fidlock vlastně, je to takhle čistý, bez té flašky, když to nevozíme, tu flašku. A na druhou stranu, minule, co jsme sjezdili veškerý závody a ta flaška, prostě nestratili jsme ji, takže to fakt jako funguje na to endurko. Jediný s tím jsem měl problém, tak jak to bylo na tom Kelisu ze spoda, takže to bylo furt zasraný, ale to s tím nesouvisí. Měl jsem tam ten gravity kit a ten mi na tý kopřivný praskl, takže teď tam mám gravity kit elektrikářskou pásku, no, ale nevadí. Jinak ještě k tomu rámu, celý rám máme polepený od Ride Wrapu, je to vlastně ta nejvyšší řada u toho Ride Wrapu, takže nějak garantujou, nebo je to polepený nějakých 95% myslím toho rámu. Nechali jsme si to polepovat tady u nás.
A zatím to jako funguje, jde to z toho krásně omejt, ta folie by se měla i zatáhnout, když to o něco bouchnete, a určitě to je lepší pro nás na srdíčko, že když to někde někam vyšlem, tak nesundáme hned tu barvu z toho rámu, ale schytá to ta folie. Takže zatím to je dobrá, uvidíme časem, jak se to bude chytat za ty, protože tady máte napojený různě ty folie. Tak uvidíme, jak potom bordel bude, nebo jak budou ty kraje folie jako v průběhu času, ale zatím je to lepší než bez toho. Víc už nevíme, co bychom k tomu dodali. Určitě, kdybyste měli nějaký dotazy, tak to napište dolů do komentářů, my vám na všechny vlastně odpovídáme. Snad se vám ty kola líbí jako nám, protože my naprosto, já si je teď fotím všude, takže čekejte daleko víc fotek na Instači. Pokud nás tam nesledujete, tak určitě hoďte follow. A hlavně, tohle jsou naše závodní stroje pro letošní sezónu, tak uvidíme, jestli nás to někam posune. Já si myslím, že jo, protože by to mělo daleko líp žehlit. A hlavně Market má už rám na svoji velikost, takže ta byla z toho hodně překvapená, protože tohle je fakt menší rám, než měla předtím. Takže pokud se vám ty kola líbějí, chcete vidět naší cestu touhle sezónou, jak my na nich budeme závodit a zlepšovat se, tak tam hoďte určitě odběr a uvidíme se u dalšího videa. Čego!